Beton je fascinující stavební materiál, který architekti ctí a stavitelé respektují. V tomto filmu vám vysvětlíme proč a ukážeme vám beton tak, jak jste ho doposud nikdy neviděli. Concrete is still, I think, one of the highest challenges to an architect. The range of possibilities how to use concrete is immense. It's the only material that speaks any language. With concrete you can make every shape. It has often a very subtle color. Concrete is changing every second of the day. So when it's rainy or sunshine, it's a lively material. Beton je plně závislý na lidské mysli. Dostává formu pouze tehdy, pokud mu ji lidská mysl dá. A pokud je tato mysl kultivovaná, může být beton opravdu velmi krásný. Beton vzniká z komponentů, které, když se smíchají, vytváří zcela novou strukturu. Těmito komponenty jsou cement, kamenivo, obvykle štěrk nebo drcený kámen, a písek. Pouhou změnou poměru vody a ostatních komponentů se mění základní charakteristika betonu. Při určité kombinaci složek může být beton velmi pevný, při jiné naopak velmi lehký. Použitím určitého druhu kameniva v betonové směsi můžeme vytvořit beton dokonce tak lehký, že plave na vodě. Je fascinující, kolika různých variant je možné dosáhnout při použití stejných vstupních materiálů. Budova Panteonu, postavená za starověkého Říma, svědčí o trvanlivosti betonu jako materiálu. Po mnoho následujících století pak ale tento materiál zůstal neoprávněně téměř zapomenut. Když byl znovu objeven, začali lidé vytvářet stavby takových tvarů a v měřítku, které předtím bylo stěží představitelné. Ale teprve použití výstuže učinilo z betonu mimořádný stavební materiál. Spojení s ocelí mu přidalo vlastností, které žádný jiný stavební materiál nemá. Železobeton se tak stal základní konstrukční stavební hmotou a většina vysokých staveb z něj má vnitřní konstrukci, ať už je fasáda z čehokoliv. Tvárnost betonu je bez hranic. Všechno, co si lidská fantazie dokáže představit, je možné převést do reality. Lidé obvykle nepochybují o technických kvalitách betonu a širokých možnostech jeho praktického využití. Méně se toho však ví o jeho vysokém estetickém potenciálu. Mnozí architekti se nechávají inspirovat jeho zvláštním industriálním vzhledem a přitahuje je jeho drsnost. Ale beton je materiál mnoha podob. Může být na pohled hedvábně měkký, nebo naopak lesklý jako mramor. Velmi důležitým prvkem, který rozhoduje o vzhledu betonu, je bednění, ve kterém tvrdne. Povrch bednění předurčuje následný povrch betonu. Tradičně se bednění dělalo ze dřeva a někteří architekti ještě i dnes dřevěné bednění z estetických důvodů upřednostňují. Někdy dokonce trvají na tom, aby byl výrobní proces, kterým beton prošel, viditelný na jeho povrchu.
V současné době se však pro bednění používají moderní materiály, jako jsou plasty, ocel, tkaniny nebo guma. Ze speciálního bednění se strukturou dostaneme dekorativní povrch. Povrch betonu také můžeme vymývat vodou, až se objeví kamínky. Beton ani nemusí být šedivý. Přidáním barevných pigmentů může získat jakoukoliv možnou barvu, třeba i velmi výraznou. Nebo může být dokonale bílý. Beton může také převzít barvy ze svého okolí. Ačkoliv je možné beton přetvářet do tolika různých variant, mnoho architektů přesto spatřuje jeho krásu v jednoduchosti, která je plně v souladu se současným trendem minimalismu v architektuře. Betonové budovy nemusí mít nutně vzhled vojenského bunkru, mohou být naopak světlé a prostorné. Beton je emotivní a velmi expresivní materiál a často odráží i kulturu, ve které vznikl. Beton vypadá skvěle i v kombinaci s jinými materiály. Výborně se hodí ke kovu, dřevu, mramoru nebo sklu. Beton je přírodní materiál vyráběný na bázi přírodního procesu a má tak kvalitu jako jakýkoliv jiný přírodní materiál. Dnes je beton i módní záležitostí. Mnoho významných společností jej používá pro své reprezentativní prostory. To, že si klient zvolil jako materiál beton, svědčí o tom, že má odvahu jej použít, že má vytříbený vkus a také, že si to může dovolit. Když je beton použitý tak, aby jej bylo vidět, je jednoznačně považován za luxusní materiál srovnatelný s mramorem. Navíc kvalita dnešního betonu úspěšně vzdoruje předsudku, podle kterého se jedná o chladný a nepříjemný materiál. Jeho finální úprava se dnes provádí mnohem sofistikovanějším způsobem než před několika desetiletími. Proto současný beton může mít na dotek velmi příjemný povrch. Dokonce lidé, kteří si pro své bydlení mohou finančně dovolit jakýkoliv materiál, se začínají ptát po domech z betonu, protože si uvědomují jeho obrovský potenciál. Je to materiál, který může být jak půvabný, tak velmi praktický. Pokud chcete postavit něco skutečně reprezentativního, vše, co musíte udělat, je popustit úzdu své fantazii a najít spolehlivého partnera, který vám vaše myšlenky pomůže uskutečnit. Proto je zde Heidelberg Cement, který dodává všechny druhy betonu v té nejlepší kvalitě a zároveň vám také poskytne podporu a odborné poradenství. Jak jsme již řekli na začátku, beton je úzce spojen s lidmi a lidé z naší společnosti jsou na vaší straně.